Polifunkční budova Lidera Brno Jedná se o novostavbu čtyřpodlažní polifunkční budovy určené pro administrativu, výrobu, skladování a parkování vozidel. Vlastní realizaci výstavby předcházela demolice třípodlažního skladu z 19. století. Budova je navržena jako solitér s obdélníkovým půdorysem a třemi nadzemními podlažími. Svým tvarem, výškou i výrazem respektuje okolní zástavbu, a navazuje na tradice průmyslových objektů v Brně. Členění fasády, oken, i použité materiály a barevnost citlivě a s respektem začlenuje objekt do stávajícího areálu. Dům, který stojí za námi, jmenuje Lidera. Jde o výzvu, kterou představoval pro architekty, projektanty, zhotovitele i klienta kteří měli v úmyslu postavit dům, který bude zapadat do širšího rámce tohoto okolí, přirozeně tady fungovat a zároveň, aby postavit dům, který bude moderní, ekonomický, ekologický a který zároveň bude příjemný pro obyvatele, nájemníky i klienty tohoto domu. Myslím si, že se nám to povedlo.